A já myslím, že jste to pojali ideálně, teda jako s ohledem na dosavadní výsledek. Snad jo. Jo, jako takhle, aha. No ne, ale na druhou stranu, tak ono to není jednoduchý, že začít instruovat herečku, trošku vachrlatý, ne? Tak já myslím, že to oni jsou takový jako emancipovaný dost. To jsem nějak nepociťoval. Jako no, svý profese, oni hledají tu roli, že jo, a hledají to vyjádření sami, oni jsou zvyklí pracovat samostatně ve směs nebo s režisérem, no ale... To je pravda, ale zase mám pocit, že mají, že jsou, samozřejmě ví, jak pracovat nějak s těma emocema konkrétně a umí se trošku je hýbat některý, že jo, takže to zase je ta práce potom jednodušší, mi to přišlo. No. My jsme zvyklí jako poslouchat při té práci, no. Že nám furt někdo říká, co máme dělat, tak já jsem takhle i trénovala, no. Jako myslíte herečky? No, herečky. Jo, jo. No dobře, a tak stejně tak pak dojde vždycky k nějakému momentu, kdy se to tak úplně nesladí, to vzniklo, ne? To určitě, no. Jo. To se dělo. Docela často. A vy jste jaký typ jako toho instruktora? Takový ten razantní, agresivní? Já bych řekl spíš přísnej. Jo? Spíš přísnej. A vy jste šťastná, že je přísnej. Ne, jako tak potom už zpětně se tomu sníju vždycky, ale v tu chvíli jo. Je fakt jako hodně přísnej, no. Tak protože já jsem totiž takový typ, jako já jsem taková jako perfekcionistka, nebo tak. Já taky. A Marek taky. A takže já jsem strašně naštvaná, když mi to nejde. Na sebe. A Marek je na mě hrozně naštvaný, když mi to nejde. Že jo, tak bylo. Taky, já jsem tak... Takže jsme takový, jako fakt tam ty emoce lítají, ale jenom jako v dobrým, ne ve špatným, že bychom jako na sebe, ale prostě protože to chceme udělat dobře. Taky konstruktivní, tak, no. Tak jako ta debata tam prostě probíhá hrozně intenzivně, no. A pak já většinou spoustu času vysvětluju, proč mi to tak nejde, což je zbytečný. To se mi moc no. Nelíbilo většinou. Jo. Takový jako rozebírání, proč jako mi to nejde a proč pak já se dostanu k těm filozofickým otázkám toho, proč teda ten tanec tak do to řek, prostě, že to no dobře, a vy vlastně prožíváte určitý štěstí, že spolu nemusíte pořád tančit. Jo. To je pravda, no. Všechno mě takové jako to stoupalo až k nějakému tomu výsledku a pak bylo fajn si říct, že už to dál jako... No ono se to nezdá, ono to je docela dlouhý období. Nejen ta soutěž, ale pak se ještě tančí někde na akcích a tak, že jo, lidi to chtějí a tak dále. Takže moc je rok pro tančí určitě, ne? Ne, lidva. No, to, ne, tak se záleží podle páru, no, tak jako zatím nějaký třeba vystoupení máme a asi budeme mít, takže... Občas to je, no a není to už taková intenzita. A tak, když si spolu někam vyrazíte, tak na to vletíte taky? Tak nějaký party si občas zatančíme, no. Nemyslel jsem, když si jdete třeba večer někam sednout, začne hrát hudba. No, to jsme jednou jsme si zatancovali spolu, to bylo moc hezký, jako na party a prostě to bylo hodně šero, tak jsem se nestyděla. Já mám tu deformaci, že prostě pak mám stejně pocit, že jako, že třeba budou vidět ty chyby, nebo tak, to nemůžu zbavit. No to je ale... pro Marka výhodný, pak kdykoliv tančíte, tak on je v té dominantní pozici, že jo? No. A vy máte nějakou oblast, kde vy jste trošku v dominantní pozici? Tak... To mluvený slovo, ne? Jo, tam určitě, no. To obstará zase naopak Marie doma. S tím umí pracovat dobře. Jo, no tak ona taky píše, že jo. A psaní taky, já moc psát neumím, no. A čtete, co Marie píše? No, abych byl úplně upřímnej. Ne, strašně málo toho čet, já to vím. Málo, četl jsem nějaký věci. To by si mohl udělat malý... To odčet to, kde byl. Malý zkoušky by si mohl udělat jako z literatury, ne? Co Marie napsala. Jo, on si čte tam jenom, kde je o něm. No, jako. No, ty blogy, kdy jsem, ten čas, kdy jsem psala, jako, že spolu trénujeme, tak to čet všechno. Ale to, co ale... ostatní, to se zatím k tomu jako Marek nedostal. Ale nějaký článek jako... jsem si, když jsem jako... Jo. Pak jsem viděl, jsem jakoby... No seznámení jsem už věděl, to je Marie Doležalová, tak jsem se potom nějaký ten článek přečet, no. Jo, to jste hodnej, no a... a to mě zaujalo, že jste nechtěla chodit s hercem. Já jsem nechtěla chodit s hercem, protože jsem vždycky říkala, že prostě nechce, abych já měla svoje strašné stavy před premiérou ve chvíli, kdy bude mít ty strašné stavy před premiérou ještě ten partner. Ale on nemusí být v tom samém představení, může být herec z jiného divadla, on bude mít premiér jindy. No ne? To je ještě horší, že jo? Právě. Jo, jakože on má před premiérou jindy a že máte pořád před premiérou. Jako. A to jste myslela, že je takový hlavní nedostatek partnerství s hercem? Tak jinak jsem si to dokázala představit, že jo, tak já když jsem herečka, tak mě to nějak nerozhází, že by třeba někde s někým hrál nějakou milostnou scénu, tak nebo nevím teda, no, ale jako... Tak záleží, jak dlouho jí hrajou, že jo. Když pak druhý rok hrajou milostnou scénu, tak už vás to možná... No, tak jinak jako a hlavně taky takový to, že mě vždycky přišlo, že ty herci se tak jako prožívají, jako herečky se taky prožívají, ale přišlo mi, že k těm chlapům to nějak tak jako nepatří, že prostě jsou takový jako a to nějak, a mají to teda i tanečníci a musím říct, že Marek, ač je jako herco tanečník, tak ani tohle nemá, no, což mě baví na ně. Neprožívám se.
No to je správný, tomu rozumím, co máte na mysli, ale... Tak nevypadá, že se prožívá, ne? Nebo vypadá? No to, jak kdo vypadá, na to já už leta nedám, ale... ne, ale to rozumím tomu, že se neprožívá. Na druhou stranu, tak jste nechtěla mít partnera herce, no ale partnera tanečníka, potom jste snila nějak? Ne, to už vůbec ne. To už vůbec ne. To ne. Prosím vás, a která profese se vám zdála v té době jako ideální? Nevím, jakákoliv jiná. Jakákoliv? Já jsem nepřemýšlela takhle o tom profesně. No ale měla jste vymezený herec, ne teda? Teď se ukázalo tanečník, taky ne. No, čili pilot. Ten je furt pryč, takže to nevadí, když s ním... Ne, já jsem jenom věděla, co nechci. Já jsem si neříkala, co chci. Jo. Takže jsem jenom věděla, že prostě... To ne, no ale nakonec to máte a jste šťastná, že jo? No, přesně tak. No to tak bývá. No a nechystáte se, tak vy jste psala vždycky v tom, co jste psala, jste reflektovala tu hereckou práci, tak teď byste mohla reflektovat to partnerství zase. To je právě otázka, no, protože jako mě to tak jako bavilo na tom blogu se vykecávat a měla jsem vždycky ten přetlak a teď najednou... Je po přetlaku. Tak nějak, no, že vlastně no. Najednou... Čím to, Marko, může být? Že je po přetlaku. No. No ne, popřed tlak. No tak jako... Vyprahla. Vyprahla není podle mě, ale... No podle vás, ale podle toho, co říká. Ale jenom v tom psaní, jenom nechce v tom psaní. Nechce se jí psát vůbec. Nechce se jí psát, no, necítí to teďka, no. Ne, teďka taková jako... No, ani to neříkejte, no, Marku. Já jsem to jenom nechtěla zakřiknout. Ne, já s ním souhlasím, že teďka jako je takováhle s tím psaním. No, taky prostě já teďka vlastně, když bych chtěla psát opravdu o tom, co se mi děje, tak by fakt ty články musely být hodně o tom Markovi. No. A zároveň najednou jako o tom psát, když vím, že zároveň je člověk trošku sledovaný a vím, že vlastně všechny ty věci by vedly k tomu, že by se to pak někdy jako rozvíjelo dál a dál, tak najednou člověk ztratí. Já jsem z toho ztratila jako tu radost, protože... To chápu. To tak je, no. Takže... A obtěžovali vás média? Trošku občas někdy, jo. Jako jednou nás sledovali. Sledovali nás do sushi baru a... Ale oni, když sledují, většinou to člověk pozná. Fakt? To jsme nějak nepoznali teda. Ne. Ne. Ne, my jsme to nepoznali. My jsme to poznali zpětně potom, no. Jo, takhle, vy jste si nedávali pozor. Moc ne, no. Nám to nepřišlo, by nás někdo mohl sledovat, jako. Jo, tak ano, to je to období, kdy to člověk podceňuje. Já už dneska vidím to špírování v každém. Já vidím důchodce a říkám si, mě nedostane. Nedělej, že jdeš se pse. To se jako člověk z toho trošku zblázní. No, ale tak ono to není nic příjemného, to jste asi zjistili. Ne? No, no a hlavně ne. Taky potom mě to vždycky vadí směrem k těm babičkám mým, no, protože potom si prostě přečtou, že tam třeba mají nějakého fiktivního psychologa, který řekne, že tam to vydržet nemůže, protože Marek chodí hodně do hospody, je bohem. No, fiktivní psycholog bývá většinou ten, co s ní sedí u stolu s tou redaktorkou a stane se na čtvrt hodiny psychologem. Já si tak představuju právě, no, takže no. A potom jako, no to je tý babičce hrozně těžko vymluvit, no. No, to jim je jedno. Tak to teďka říkám, že tak není. No ne, a takže chápu ten určitý ostych s tím psaním, protože oni si to pak půjčujou a citujou a dezinterpretujou, oni to většinou nepochopějí, takže to píšou, jak to pochopili. No. A začne ohromná šlamastika. No a tak vy, Marku, se nakonec stanete úplně hercem, jako tančení necháte? No, tak to záleží, ale jako já to tančení jakoby neučím nebo netančím závodně nebo takhle, ale využívám ten tanec pořád v tom, co dělám, jako no v nějakém herectví, nebo že se seznámíte, když potřebujete. Nebo tak, no. To se vždycky o tanci říkalo, že to je ideální prostředek seznámení. Já tančil jak stekli a nic. Ale já jsem třeba tančil jako 13 let předtím, než jsem skončil, jo. A nikdy jsem jako neměl nic se svojí taneční partnerkou, takže já to takhle úplně právě nemám. Teď to bylo poprvé. Není takovej. Nejsem takovej. Ne, to vaše přesvědčení sdílím. To je objektivní poznatek, ale řekněte mi tak, 13 let jste předtím tančil. Ano. Takže když uchopíte tu partnerku, tak na první dobrou musíte mít nějaký pocit, jestli to půjde nebo ne. To mám, no. Jo. Si myslím teda, jako když takhle třeba někoho konkrétně učím, tak to určitě, no. No, že jako když ji uchopíte tanečně, myslím, tak hned víte, jak to asi bude. Ano. Jo. No, tak a podle čeho to poznáte?
Tak jaký to má přístup, jak se umí hejbat? No, no ne, jak se umí hejbat, jak poznáte, jak se umí hejbat, že jako? Tak už to člověk, jako, jak to vidí, jakoby ty roky, že to tancování, no. Nebo jako cokoliv, vlastně nemusíte být ani tanec, tak to vidí, že jo, co je dobrý, co je špatný, už to umí rozlišit, no, takže už jsem jako věděl, že ten potenciál v tom, nebo když třeba člověk ukáže nějaký krok nebo nějaký pohyb a ten člověk to udělá, jakoby relativně hned, nebo je tam vidět, že tomu má ten dobrý, jakoby nástup k tomu pohybu, že to bude vypadat dobře za chvilku, za pár tréninků, tak už tak to člověk jako ví, no, že to bude dobrý. A kam byste tak zařadil Marii podle tohoto odhadu, když jste ji tak poprvé uchopil? No, jako byl jsem právě jako nadšenej, jsem jí poprvé jako nadšenej. Jsem říkal jako jo, tak jí to bude, to bude no, dobrý. Dokonce tam je potenciál. Je tam potenciál, dokonce tam někomu i říkal, potom jak jsem měl první trénink, tak jsem říkal, hele, to je jako nevím, jako nešlo o výsledek. No řekněte, co jste říkal. Jako nevím, jsem teďka k výsledku, já jsem říkal, že to bude dobrý, jako, že jsem spokojený jako ta tanečně, že to si myslím, jako mohli si dovolit různý věci, protože jí to prostě půjde, no. No, no šlo jí to pěkně, že jste vyhráli. Bůh ví, jestli byste s někým jiným vyhrál. Právě, to je otázka, no. No. To nezjistíme, no. No ne, tak on je teďka. To krásný, tak jako když dva lidi ještě spojí vítězství, tak taky, to je krásný. Tam jde jenom o to, jestli to pak někdy nemá ještě ten zpětnej dopad, že jo, že jeden nechce začít zase znovu vyhrávat, nebo tak, to nemáte. Ne, tak to já už do té soutěže jít naštěstí nemůžu. Ne, nemyslím v té soutěži, právě myslím vůbec. Víte, že někdy se stane, že ta dvojice potřebuje jednou za čas nějaký společný vítězství, aby jí to tak jako oživilo? No, ale tak to my máme vždycky, když pak spolu třeba zase pracujeme. Třeba když jsme dělali prostě ty reklamy, tak tam vlastně zase jsme si připomněli to trénování a to vymýšlení těch choreografií a tak to prostě tak pak nemusí člověk vyhrát soutěži, ale ten výsledek, když se povede, takže jsme oba spokojení, tak to je takový to vítězství. Já myslím, nám šlo hlavně o ten výsledek, ne ten výsledek jako v té soutěži, ale spíš jako tu práci, že jo, to je takový jako ten váš tam, produkt. No, ten produkt, jaký jsem, jako co jsme třeba udělali, tak spíš nám šlo o to, než o to vyhrát tu soutěž, samozřejmě to je krásně, jsme to rádi, ale nebo ten primární jako impuls, jako uděláme to proto, abychom vyhráli. To tam nám šlo hlavně o to, kdyby jsme ten večer vypadli, tak se fakt jako nestrapnit. Ano, tak to je základní práce herce, je minimum trapasů a je to dobrý. Přesně. Protože to hrozí nejvíc. No ale takže u vás je šance, třeba kdyby došlo k nějaký krizi, hádce nebo něčemu, tak si pustíte hudbu a můžete se protančit do klidu. A nebo se můžeme přihlásit do nějaký jiný soutěže třeba. To taky, ale nebude třeba tak sledovaná na veřejnosti, ale ten tanec je kus vašeho společného znamení, tak si tak představuju, že kdyby bylo nejhůř, tak že si pustíte muziku a jeden řekne, pojď. No, ty to, tak to si jste všichni takhle představuju, ale my jsme to jako... Pro nás je to spíš ta společná jako tvorba a může to být buď ten tanec nebo vymýšlení čehokoliv, jo, vlastně je to pro nás ten jako to je pro nás spíš asi, no, než, to. Než pojď. Ještě, že to by bylo pojď, ale prosím tě, jak mi to podáváš tu ruku a ty záda, prosím tě, napni. Jo. No. Ale na druhou stranu, tak nemůžeme minout tu vážnost, že jsi kněz. Čím to je, že ty mladí lidi to nezajímá? Podle tebe, od tebe mě to zajímá. Já si myslím, že v Lanškrouně to ty lidi zajímá, no, tak není to tak špatné celostatně. Zase. Celostatně, no. No ne, tak jako v tom globálu. Když... A já ti řeknu, Honzo, no. Víš, čím to je? Nevím, protože právě proto jsem zeptal. Já ti to řeknu naprosto přesně. Já jsem zrovna před nějak měsícem možná měl kazání na toto téma. No. A to je nuda. Představ si, že nuda zabíjí všechno, to je na kazaních i pro, jak mám svatby, jo, tak těm novým manželům říkám, jo, nejhorší, co je, to je nuda. Když vás, tak když já zažil dětství nudí. V kostele, to byla nuda, ty kázání. Já myslel, že se z toho zblázním. No představ si nudu v tvojím pořadu. Já jsem se snažil přijít co nejpozději, pokud možno po kázání. No. A maminka věděla, měla podezření a ptala se, o čem bylo kázání. A já jsem jí říkal o tom, že máme být dobří, nekrást, nelhat. A ona na mě až tak křičet, to říkají vždycky. A já jsem jí říkal, tak proč tam na to mám být? No, ale byla to hrozná nuda, myslím si, že je to ohromný problém. Ale je to problém, no proto, když už nuda, tak já vždycky říkám aspoň krátka. Proto to u mě netrvá dlouho, víš, no. Takže já mám krátkou. A ty počkej, Zbigněve, my tady máme nějaký tvoje fotky, tak se podíváme, aby lidi viděli, jak seš moderní a pokrokovej farář. Tady v autě, že jo? Jo, tady jsem nenapadnej. Ano, to je takové maličké autíčko. To je tvoje auto, nebo vám to církev kupuje už tohle?
No tam mám zrovna pučené. To máš pučené. To mám takové pučené. Ale i v tom seš takový pokrokový jako mladistvý. Ale dobrý, no, že jo? No, no, to je krásný, no. Tak podívej tak, se. Podívej, tak tohleto to je těsně před tím, než začneš zpívat zřejmě. To jsem nakazatelně. Ano. To jsem, jednou jsem tam byl jen, no. Nakazatelně. Nakazatelně jen jednou, no. Jinak jsi nenašel, nebo co? No, já se nechci povyšovat nad lidi, jo, víš? Takže, ty... takže já radši se držím pevně dole. Nohama na zemi. Jo, já myslel, že jsi no. tolikrát byl v kostele, že jsi se stavil jenom tam jednou jsem, na kaza. Tam jsem se jen vyfotil. Čau, lidi. A tady jsi častěji, ne? Jo. No nečastěji, občas si zahraju, já miluji golf. Já jsem, mám hrozně rád sport. Já jsem kdysi hrával fotbal, ale to mi také moc farníkům se nelíbilo. Říká, to je hrozné, ten náš důstojný pan hraje tak nedůstojný sport. Ty kluci na něho tam na hřišti volají. Ty vole, jak hraješ, ty vole, přihraj. Říká, je to nedůstojné, důstojného pana. No tak jsem zkusil golf. A pak, když jsem začal hrát golf, tak zase říká, no to je hrozné, ten náš faráš hraje takový snobský sport. Jo. Bylo lépe, když běhal za tím nesmyslem po hřišti, jo, kulatým, no. No jo, no. No ale tady ti to sluší. Ale dobrý, že? Jirka Vojzola to fotil. No to neumím, já jsem to jen zkoušel. Jo, ale je vidět, že máš moderní nástroj, že jako nejseš nějaký varhaní, takovej zastaralec, že to hraješ na moderní nástroj. Dělám, že mě to baví. Aspoň takhle vypadám, že jo? No tak tady vypadáš i šťastně. No to jo. Akorát jsem si všiml, že tam nejsou žádný lidi. Jako, víš o tom, že tam nejsou? Nebo hraješ nepřetržitě? Já jsem je tím hraním vyhnal, no, z kostela. To ale, se nedala poslouchat. Ale víš co, tam je něco, to jsem ještě zatím s farářem žádným neprobíral, že jsem jich poznal. Znám jich hodně, protože já už odmala jsem si vždycky říkal, a proč? Proč by farář takový měl být? A protestanti nemají takový. Evangelíci to mají taky asi volnější. To je problém katolíků hlavně, ne? Ne, ale víš co? Je, ne, je problém, to hlavně problém katolíků, je to ne? Náš problém, samozřejmě. My si na to zaděláváme. Ale je pravda, že ty lidi chtějí, aby ten farář nebyl takovej, jaci oni sami jsou. Jsou. Víš? A to je celý problém. To jsem viděl, to není z mojí hlavy, ale to je o můj oblíbený film Rabín, kněz a krásná blondina. Nevím, jestli si to viděl. Hugh Grant tam hraje a tak dále. Super film, jo. A to přesně tam zaznělo, no. Oni chtějí být, prostě chtějí vidět v tom faráři prostě svůj opak, jo. Oni si ho nějakým způsobem idealizují, zbožňují a tak dále. Hele, a pak, to jsem viděl já v jiném filmu a to myslím výborně vyjádřilo pocit mnoha lidí, že tam ta postava jedna říká farářovi, no vy jste s tím nejvyšším v kontaktu, tak kdybyste to mohl pro nás zařídit, jako. Ano. Že se to někdy bere, že přes tebe by bylo možné získat nějakou tlačenku potom nahoře. Dobrý flek nebo něco takového. To taky musí někdy být cítit z těch lidí, ne? Ale ono, ale to máš pravdu, protože to skutečně někdy si myslím, že tak funguje, že spoustu lidí kamarádi se mnou, ale ne kamarádi se mnou jako s Zbigniewem Čendlíkem, protože nejsem pro ně zajímavý. Oni kamarádi se mnou jako s farářem, s tím, který tam má nějaké kontakty a říkají si, když já kamarádím s ním, tak automaticky mám jako potom mu říkali, Čendlík mě sliboval, že budu mít to u rybníka tady. No, tak, takže je to pravda, no. Souhlasím absolutně s tebou, že to tak může být. Jo. No a teď mě řekni, kolik je jim let teda? Ten mi nedá. Ale já nemůžu tady prozradit, kolik ženám, neříká se, kolik ženám je let. Ne, jo? To nemyslím, jako nemusí říct třeba přesně, ale jako jsou mladionky nebo středně staré. To si dej pozor na tu terminologii. Střední věk se posunul na 75. Cokoliv bych řekl, tak to bude použito proti mně. Dobře, no ale tak jak mají dlouhý vlasy? Krátké. Krátké to už vlasy. Něco naznačuje. No, jako, no jak to? Jako naznačuje. No, že už jsou také v určitém věku. Ty jsi udal takhle gesto. No. Čili jak jsou staré asi takhle. A jej. To budeš mít. To ti přeju, co budeš mít na faře. Až se vrátí. Asi zůstanu tady. Nemáš tady nějaký flek? Já bych tady mohl dělat nějakého dobrovolného hasiče.
nebo něco. No to jsem koukal, ty seš hasič a na druhou stranu to seš hasič i v Lanškrouni? No tak já musím říct, že jsem k tomu měl vždycky vztah a já jsem podal přihlášku. Sice pozdě, ale jsem se dozvěděl, že můžu ještě ve svém věku dát přihlášku, protože já jsem v dětství byl takovým tím mladým hasičem, no a u mě v rodině to byla ta tradice. No takže já jsem se rozhodl, že bych chtěl zase mezi hasiče, ale nevěděl jsem, jak to bude, když například budu v kostele, budu mít mši a bude volání hasičů a rozumíš, budou houkat, rozumíš, že si to mám všechno nechat a běžet k ním. A oni mi řekli, že nemusím, no, takže jsem tam podal přihlášku, že to budu hasit. Ty bys byl jednotka jenom pro kostel. No, já budu hasit to svojimi modlitbami, víš, v kostele. Ty bys požár. Byl vlastně jednotka jenom, kdyby hořel no, kostel, takže by si se šel převlíct a... Ale to já těch takových nebo těch možností mám více. Já také mám i osvědčení, které mě opravňuje manipulovat s plynovými zařízeními třetí třídy. To znamená, to jsou trošku větší, než jsou sporáky v bytě, že jo? A pak ještě jsem zjistil na internetu, víš, že tam mám i, že jsem veden někde tu a tam jako herec. Ano. No, všimnul si toho? Všimnul, no. Já jsem ve třech filmech vystupoval. Ne, tady je nejlepší... to tak, že když dáš do Google farář a on vidí, že jsi z český domény, tak dá rovnou čendlik. Rovnou. Zkoušel jsi to, jo? Ne, neskoušel, ale představuju si to. Ale mně se líbilo, to bys tady ještě mohl říct, když jsi přišel, jaký jsi měl ten věm z té rozdílnosti Čechů a Poláků, když stavějí. Jestli si to pamatuješ ještě. Jo, takhle. Když si stavějí barák. Je ten rozdíl mezi Poláky a Čechy, když si stavějí dům. A to má vliv, možná to se podepisuje i pod tou mentalitou našich národů, že jsme sousedi a velmi odlišní. No, Jo, to znamená, že Češi stavějí, začínají koupit si pozemek, že jo, postaví plot, že jo, pak staví bar, nádherný, krásná střecha. Barák. No, si řekl bar. Nemyslí na to, co budeš dělat večer dneska. Soustřeď se na to vyprávět. No. Tak střeha, zdi, nádherná omítka, krásná zahrada. No a teď vidíte nádherný dům, jo. Tak jak to u toho Exuperyho, že jo, z muškaty v oknech z červené cihly. A teď tam přijdete a očekáváte uvnitř zázrak a teď, že vás přijmou ty lidi, pohostí a tak dále. A najednou si všimne, že tam ty lidi žijí velmi skromně. Navenek to vypadá nádherně, báječně a uvnitř nic, dostanu čaj, sušenku a konec. To se ještě dobře dopadlo. No. No a Poláci jsou trošku jiní. Polák si koupí ledničku. To je první, co, ano, si... první, co si koupí. Na pozemku, jo. A pak si to naplní tu ledničku exkluzivním jídlem, tím nejlepším, rozumíte? Pak to obezdí a má kuchyň, rozumíte? Pak přistavuje další příčky, další, rozumíte? A teď potkáte dům v Polsku, který je neomytnutý, ošklivě vypadá, žádný plot. Před tím barakem to vypadá jak na tom staveništi, jo. Ale přijdete dovnitř a tam totální luxus, jo. Úplně jiný svět, jo. Takže to my jsme takový Poláci, no. My si potrpíme na dobrém jídle, na dobrém pití, na pohostinnosti a kašleme na to, co si o nás myslí druzy a jak to zvenku vypadá, to nás tolik nezajímá. Ano, přesně takže tak. Takže to bylo první, čeho jsi všimnul, když jsi přišel. No, nebo jedna z věcí. No tak to byla mimo jiné tahle ta věc, nebo teď nevím, co myslíš. No a ještě něco takového, co pro tebe bylo. No ne, když jsi přišel, že jo, tak přece jenom je to jiná mentalita, jiná země, tak i když jsi byl tam z toho kraje. No já nerad, já pochopitelně, já jsem měl takové trošku předsudky vůči Česku, protože přece pocházím z toho Těšínského Slezska, ty vztahy na té hranici nebyly napjatý, úplně ideální a tak dále. Ale já jsem si to tady hrozně zamíroval. Mi ta mentalita sedne. Já prostě si myslím, že i čeština, i když mluvím blbě, jo, mám v tom trošku bordel, ale prostě si myslím, že, ne, že je taková, že se mi skrze češtinu lépe než skrze polštinu vyjadřují svoje myšlenky. A ještě tak. Mě řekni, vědí vůbec v Polsku, že seš tady pořád?
No, tak já, víš co, já... Nebo pod koho ty spadáš teďko? No, já jsem tady vypučený, já tady hostuji, víš, to je jak fotbalista, že jo, a tak dále. Ale já jsem hrozně rád, že o mě v Polsku moc nevědí, protože tam mám takovej azyl. No ne, ale tak na druhou stranu, tak jsem si říkal, ten působil tak liberálně, moderně. Ale oni teda říkají, že to s tím nesouvisí. Jasné, jasné. Ale on má určitou svoji pozici. Já jsem pořád, víš, já nezapomínám, kam patřím. Já jsem pořád takovej ten vesnický farář. Teď nechci urazit lidi v Lanškrouně, protože Lanškrouně velké město má 10 000 obyvatel. Ano, že jo? Takže byl. To ne, no, ano. Krásné město. Krásný město. V každém případě já jsem pořád takovej ten, řekl bych, obyčejný farář, víš. Já si pamatuji, jednou se také pana kardinála ptali na mě. Aha. Říká, co si o mě myslí. A pan kardinál odpověděl, a to se mi moc líbilo, to se mi líbí, on odpověděl, no, jeden čendlík pro církev není problém, ale kdyby takových bylo 10, to by už problém byl. No, takže já nejsem pro církev problém a já navíc, já si myslím, že já tak působím možná navenek trošku, že jsem takový moderní, ale já jsem někdy velmi konzervativní. Já jsem milovník staré dobré Anglie a zase až tolik pokrokový nejsem. No. Ne. Takže ne. Ale na druhou stranu měli bychom asi říct, protože může být pár lidí v zemi, který neznají úplně tvoji historii, že jsi přišel z Polska. Jasné. Že seš původem z Polska, odkud jsi přišel vlastně na výpomoc do Česka. No, no takovou tak církevní výpomoc. U nás to tak někdy chodí, že dostaneš, jak by kdysi to bylo, umístěnku nebo jak v armádě, povolovací příkaz a tam, kde tě potřeba, tam tě šoupnou. Ano. No, takže mě šoupli tady. Ale já že musím... se to dělá mezinárodně, to jsem nevěděl, ale v tvém případě jo. No, tak... Mě i napadlo, jestli se tě Poláci nechtěli zbavit, víš, ale... Tohle mě také napadlo, tahle ta myšlenka. Já musím říct upřímně, že jsem se tomu bránil, protože někteří moji kolegové dostali nabídky, já nevím, Anglie, Německo, Rakousko, Itálie, Španělsko, Jižní Amerika a já jsem dostal nabídku do Česka. No. Já jsem, můj biskup mi řekl, no ty tam pocházíš z Těšínska, protože pocházím z té polské strany Těšínského Slezska. Říká, ty určitě mluvíš česky, já jsem se bránil, říkám, ne, já umím jen dvě slova, pozor, vlak. A on mi řekl, tak to nevadí, to se naučíš. No. To se a tak jsem tady už v Lanšku od roku 92, začínal jsem v Náchodě, když se mě někdo zeptá, jak jsem dlouho v Lanškrouně, protože po roce jsem šel do Lanškrouna, tak říkám, už tam 23 let kazím lidi a oni ne a ne se zkazit. Tak mám pořád hodně práce. A tady to dělá to někdo. A tady to dělá právě Matyáš Noma. Já myslím, že vždycky sedneme a přečteme si každý ten scénář a kreslíme a spolu storyboard toho komiksu. V tom scénáři je napsáno, jaký výjev bude na tom obrázku. Tam je napsaný v podstatě, co se tam děje, v jakém panelu, nebo jakože je tam zhruba udaný počet panelů na stránku. My jsme naštěstí od Zdeňka měli jako docela volnou ruku v tomhle, že jsme si mohli ty panely trošku upravovat, že jsem mu třeba zavolal a říkal jsem, hele, mě by se víc líbilo, kdyby to bylo takhle. On říkal, jo, jasný, tak mi nakreslil, tak by to vypadalo. Takže jsme mohli. A s Matyášem si uděláme storyboard. A to jenom rychle tuškou prostě nakreslíme, co na té stránce bude. A já potom začnu kreslit tušku té stránky. Ono se kreslí na dvakrát tak velký formát, než je potom ten komiks. Ten výsledný. A nakreslím to tuškou, to mi zabere v podstatě jeden den. Druhý den mi zabere to vytáhnout tuší. A vytáhnout tuší znamená, že se obtáhne, co je tuškou, tak aby se to vyčistilo a bylo to v podstatě dřív to bylo kvůli tomu, aby to bylo snažší pro reprodukci, protože to je v podstatě, dřív jsem nedal reprodukovat fotky, když začínal komiks ještě, ano, nebo jakože dali, ale barevné fotky ještě neexistovaly a bylo daleko jednodušší pro tu reprodukci, prostě je černá a bílá, jakože prostě linka. A tak v podstatě vzniknul takový ten komiksový styl, no. No ne, vy to obtáhnete a pak se to teda v kolorie. A potom se to naskane do počítače a Matyáš to vybarví a potom Martin Pospíšil, který dělá lettering, to jsou ty bubliny, jak tam dodá ty bubliny. Ty bubliny s tím textem. A prostě vás s tím komiksovým stylem, s tím tady je nějaký čurbes, ne? Tady se furt dohaduje, co je jaký styl, nebo jak to je teda, je americký? Ne, tak já nevím, mně přijde, že u nás kdo další kreslí
podobným stylem. Já se teda moc neorientuji tady v český komiksový scéně. Já nevím proč, já to moc nesleduju. Já spíš sleduju výtvarníky, který mám rád v Americe a vím, že bych měl výsledovat tady tu naší scénu. No ne, tady jsem o tom, vždycky jsem koukal, jsou nějaký dohady, co je jaký jo, styl a jak se to má nebo tak, nemá, nebo co je progresivní a že teda americký, ať si dělají Američani nebo no, co. No, já nevím. Tady to myslím dělám jenom já a Michal Suchánek, to je další výtvarník, to nemá nic společného. Jo, s tím. S tím hercem. S tím nekreslířem. S tím nekreslířem. No, jakože dva děláte americký styl. Americký styl, no. A ještě americký styl se pozná podle čeho? Nebo ono se, ono se nedá říct, že by se to nějak poznalo, ale v podstatě je to, jak člověk převypráví ten příběh a že se nesnaží v podstatě moc o takový to výtvarno, o takový jo, ten... Jo. Mně přijde, že spousta umělců se snaží zabředávat do takových... To není jen v komiksu tady. No, ano. Že na nepatřičných místech chtějí dělat velký umění, že chtějí dělat takový, když ho tam nikdo nečeká. Přesně, no. A oni se potom obhajují tím, že to je alternativní. Ano. A to mi přijde jako, že wow, tak na to si budu dát pozor. Alternativní můžete taky často říkat o něčem, čeho si nikdo nevšimne. Protože je výborný argument, že je to tak intelektuálně náročný, přesně, že většina přesně. lidí to nezvládne. Jo. No. Tak já se snažím právě to dělat poctivě, snažím se kreslit ty postavy, aby měly správně anatomii, aby prostě jo. to byl takový ten co nejrealističtější nemáte umělecké pojetí kresbě, no. lidského těla, kde vás zaujalo především trup jenom a zbytek už nekreslíte. A prosím vás, jak to tady je teda s tím komiksem? Že jo, oni jsou země jako Japonsko a podobně, kde komiks má úplně jinou pozici. Jakou pozici má u nás komiks? Vy to budete vědět. Já přesně nevím, protože já se pohybuju mezi těma lidma, co mají komiks rádi, že jo. No. Takže já se pohybuju mezi lidma, co normálně komiks čtou a tak, ale myslím si, že pro většinu lidí je, jako co hodně pomáhá, jsou teďkon ty filmy. Hollywoodský prostě, protože všechno je v podstatě jakože postavený jako na těch komiksech, že? A jsou to jako překvapivé, jakože většinou prostě, když člověk si zajde na takovýhle film do kina, je to dobrý beják, jakože si řekne, to jako je to zábava a všechno, ale přijeme, že většina lidí na to kouká právě jakože, že je to taková věc pro děti, jakože... No u nás to nemá jako takovou tradici, jako v některých jiných zemích. No a tak on, že jo, kreslení je jaksi univerzální, tak byste to mohl zkusit taky v Americe, ne? No to já plánuju taky, no, jo. nějak zajet. No. Jsme mohli se nějak dát dohromady a... No já, že bych na vás parazitoval, že někde stál a řval, Jonáš je tady, ale... Druhá věc je i z hlediska těch věcí třeba satirických a tak dále. Koukáte se na to? Jako to, co se objevuje tak na webu a v novinách. Ne, já nečtu noviny, nekoukám na zprávy ani nic takového. No, proto já... jste v takovým dobrým stavu přesně taky. Přesně tak, no. To je moje... V dobrým rozpoložení. Přesně. Dobrý je ráno se pojat, jestli není válka, protože by bylo dobrý si vzít pár věcí sebou. No, tak... Třeba na kreslení a tak. Jo. Ne, ale to je vidět, že jste v dobrým jaksi psychickým stavu. Promiňte. Ne, ale jako, že... Tak jste dělal... Nemá to v podstatě jako takový... Samozřejmě, že lidi jako nelítají a to, ale zase neexistují jako neplovoucí ryby. A potom jako... No, jsou ale pasivní prostě... ryby, co se nechají nést jenom proudem. Ta no ryba jako, má tu výhodu, že když je mrtvá, tak jede. No jasný, ale furt se udrží jako ve vodě, že jo? Jo. Což znamená, že jako umí plavat. No vypadá z dálky. Zatímco, když pustíte tady nalétavýho ptáka prostě z mrakodrapu, tak z něj zbyde... Vypadá jak Kraus, když letí z mrakodrapu. Prosím vás, ale to je zajímavé, že vy jste měl tohle, že u nás ve třídě vycházely taky komiksy dost zprostý teda. Aha. A byli vždycky o tom, jak jeden spolužák jde za holkama a pak se děli hrozný věci v tom komiksu. A bylo to jako zábavný, protože ten kluk neměl šanci a o tom byl ten komiks, že se pleteme, že to je úplný zvíře. Čili to byla zábava taková. Ale vy jste měl hned takový jako něčím myšlenkově jinou úroveň a přitom takový je to něčím truchlivý. No, já jsem takový, jo. Ne, já nevím. No ne, že byste třeba...
takový chudáček, no. Tak. Ale to je na komiks dobrý, to máte pravdu. To jako může být tklivá série. No, tak jo, ono mi to vyšlo právě, když mi bylo 15 nějak, tak já jsem, protože si to četl vždycky o přestávce, když jsem to dokreslil po té hodině, jak si to přišli spolužáci přečíst. No. A maminka jednoho spolužáka právě, která se o tom dozvěděla, tak řekla, ona měla nakladatelství a vydatelství a říká, to ti vydáme, to se mi líbí, jako, anebo uděláme z toho aspoň kalendář. A nakonec to vydali jako knížku, která byla dvojazyčná, že to bylo přeložené do angličtiny ještě. A čili Kiwi už vyšel? Kiwi už vyšel, jo, takhle. Já ale bylo mi 15, takže ty vtipy tam jsou takový. No ne, já bych to vůbec nedělal vtipný, já bych naopak udělal, jak Kiwi sníže lítá. Jo. Rozumíte, to no. Dneska jako táhne. Hmm. Kiwi sníže lítá, až zapomene, že je Kiwi. Je pravda, že jakože nikdo ještě neudělal strip jako drama a jako, no. Jako tragédii. No. No. To myslím, že bych mohl být toho průkopník, které. No, nebo kdybyste se rozhodl, že byste to psal. Já myslel, že bych byl předloha pro to Kiwi. Jo.